Mobilní telefon. Věc, kterou většina z vás téměř každý den používá. A právě o tomto zařízení si teď řekneme top 10 zajímavostí. Takže jdeme na to. Na celém světě má víc lidí mobil než funkční toaletu. Člověk průměrně odemkne a podívá se na mobil 110krát denně. Peněžní částka, která se vydělala za prodej iPhoneu, je větší než zisk za všechny produkty od firmy Microsoft. Možná si někteří z vás pamatujete tu nerozbitnou věc, která má název Nokia 1100. Těchto zařízení se prodalo 250 milionů kusů. V Japonsku si někteří lidé chtějí brát tato chytrá zařízení do sprchy a vany, a proto je v této zemi 90% mobilů vodotěsných. Mobil na sobě má téměř 18krát více bakterií než splachovadlo. Nomofobie je strach z toho, že ztratíte svůj mobil nebo nebudete mít signál. V roce 1983 se v USA začal prodávat první mobilní telefon, který stál v přepočtu 120 000 korun. Do toalety spadne ročně cca 100 000 mobilních zařízení. Váš mobil má pravděpodobně větší výkon než počítače, které se použily během přistání Apollo 11 na měsíci. No tak jo, tohle by bylo z dnešního dílu kompletně vše, takže jestli se vám video líbilo, tak budu moc rád, když dáte like, popřípadě zanecháte na mém kanále odběr. A už zbývá říct jen jediné. Tak lidi, čaute!